Dobrý den, vítám vás všechny u nové recenze a nového kousku dnes ze světa Indiana Jonese, a to konkrétně z 3. dílu Indiana Jones a poslední křížová výprava. Jak si jistě mnozí z vás pamatují, hned z úvodu filmu mladý Indy se společně se svým kamarádem účastní skautské výpravy na koních a během dní se dostanou do skalního města, kde posléze narazí na několik hledačů pokladů a jsou svědky toho, jak ti to naleznou mnou dnes prezentovanou life-size repliku kříže, jenž měl dle filmu patřit Franciscu Vázquez de Coronado a jemuž měl kříž darovat roku 1520 známý španělský konkvistador Hernando Cortés. Mimo jiné se i v těchto scénách dozvídáme, proč má Indy na bradě jizvu, jak se dostal k používání jeho oblíbeného biče a nakonec i jak přišel k nošení jeho ikonického klobouku, jenž k němu neodmyslitelně patří v každém filmu z této série. No a nakonec se na závěr úvodních scén dostáváme až na palubu lodi, kde se Indy už v dost zralejším věku pokouší zdárně dokončit hledání a získání tohoto vzácného artefaktu z rukou bohatého sběratele a taktéž majitele lodi, na které se nacházejí, neboť jak Indy vždy zdůrazňuje, je správné, aby taková vzácnost byla umístěna do muzea, kam patří. Což se mu také s nemalým úsilím nakonec povede a my jsme svědky toho, jak již na půdě jeho domovské univerzity, kde vyučuje, předává kříž svému příteli Marcusi Brodymu a ten jej umístí mezi další předměty univerzitních sbírek. Tak a nyní po tomhle úvodu se koukneme trochu již na samotnou repliku a řekneme si o ní něco blíže. Kříž měří na výšku 23 cm, na šířku 17 cm, jeho tloušťka je cca 16 mm a váha těsně pod půl kila, přesněji je to 450 gramů. Materiál kříže, jak uvádí výrobce, je zinková slitina se zlaceným povrchem zdobená perleťově modrým smaltem a následně zdobená vykládanou perletí. Vše zdobí 12 krásně vyvedených imitací perel. Na vrcholu kříže je umístěn těžký dvouvrstvý řetěz se zlaceným povrchem s dalším do něj propleteným menším mosazným řetězem. Kříž celkově díky použitým materiálům nejen vypadá velice realisticky, a to vlastně i je, ale v ruce díky jeho váze máte dojem, že relikvii, která je k vidění ve filmu, máte skutečně v ruce a můžete vlastně zažívat pocity jako Indy, když jej nakonec vybojoval a mohl tak završit své dlouholeté hledání, než se mu jej podařilo získat. Z této repliky mám jako celoživotní fanoušek dobrodružství a filmů s Indiana Jonesem opravdu velkou radost a musím přiznat, že jsem jej měl ve svém hledáčku opravdu velmi, ale velmi dlouho, než jsem se nakonec rozhodl jej objednat od mého osvědčeného výrobce z Ameriky, od kterého mám již pár krásných kousků z této franšízy. Bohužel ale musím přiznat, že dotyčný, ač je hodně dobrý a pečlivý, tak i mistr Tesar se někdy utne a na zadní straně kříže se mu nedopatřením podařilo vytvořit malinký, ale přesto otisk jednoho prstu, který není na první pohled až tak patrný, ale po nafocení a zkouknutí ve zvětšení se mi zjevil v celé své kráse. Naštěstí, jak jsem řekl, je to na zadní straně a docela malé. Takže si to mohu jako správný hnědopich nechat časem opravit. Navíc se prodejce zachoval férově jako vždy a nabídl mi buď slevu na další zboží, a nebo vrácení peněz proti zaslání zpět. Já zvolil teda tu střední cestu a jelikož kromě kříže vyrábí ze slitiny i dobový podstavec pro tuto repliku, bylo mi přislíbeno jeho zaslání zadarmo a já zaplatím pouze poštovné a poplatky, jelikož se jedná o zboží mimo Evropskou unii. No takže suma sumárum, za mě vlastně velká spokojenost. Tímto se dostáváme skoro na konec dnešní recenze a zbývá jen krátké zhodnocení a pak bude jako vždy následovat fotogalerie s podrobnějším zobrazením některých detailů a to vše samozřejmě s tematickým hudebním podkresem, jak je u mých recenzí na závěr vždy zvykem.
Vše podstatné jsem, myslím, tedy již řekl a musím jen konstatovat, že replika kříže je nádherná, velmi realisticky zhotovená a až na malou drobnost je z mé strany naprostá spokojenost. Teď už bude tedy jen mnou zmíněná galerie s detaily a rozloučení. Děkuji vám za zhlédnutí, případné komenty a připomínky a pokud vám z roztržitosti uklouzne nějaký ten like a nebo odběr mého kanálu, máte mé díky. Někdy u dalších sběratelských kousků na viděnou. Víte, jak dlouho jsem potom pátral? Celý život. Celý život. Dobrá práce, výborná práce, opravdu. To zaujme čestné místo v naší španělské sbírce. O honoráři si můžeme popovídat dnes večer při šampaňském. Zatáhnete to. Ano. Zatáhnu to.